Takže čau lidi a vítám vás u dnešního videa. A dneska tady budeme pushovat B na Max Tier, na 1000 pohárků. No a doufám, že to půjde co nejrychleji. No a já už jsem tady zapl první hru. No, vezmeme tady nějaký bedny. No a budeme doufat, že to vyhrajeme. Nevím úplně, jaký budu mít teammatey, protože já hraju s randomama. No, tak už máme 4 power cubky. Teďka si nabijeme asi tu lepší střelu. No. A vždycky, když už budou zbývat 3 týmy, tak vlastně nám to neubere nic, ale jestli tam bude 4, tak nám to ubere celkem dost a celkem by mi to pokazalo celý push. No, tak teďka tady se budu snažit dát toho Byrona. Nejdřív zkontroluji keře a jdu pomoct teammateům. No už je showdown, takže máme zaručený pohárky, ale tohle bychom měli vyhrát. No. A vyhrajeme to nevím, ale asi bychom měli, když máme 11 power cubeků. Ne, mě zabili. No tak teammatea. Jestli umřeš, tak nevím. Ale ty to dáš, já ti věřím. No, tak, ale teďka, dobrý, už jsem se spawnul. Tak dobrý, teammate přežil. No a teďka musíme toho Edgara trošku tady pofackovat. No, tak Mandy je skoro cooked. Tu dám. Nebo jí dá nějaký teammate. A měli bychom to dát. Yes. No, takže první výhru máme za sebou. A už nám nechybí moc trofé. Takže by to mělo být celkem snadný. No, nejdřív si tady otevřeme Stardropu a dám na to. No. Tak doufám, že zase chytnu nějaký dobrý teammate. I když vlastně, když chytnu špatný teammate, tak jako to není úplně nejlepší. Protože většinou to je k ničemu, když mám špatný teammate. Ale teďka jsem měl dobrý teammate, tak doufáme, že budu mít i teď dobrý teammate. No. Tady vemu power cube a zdrohám. No, tady dám baze. A dám i squeaka. Yes. No, tak teďka asi půjdu i na spajka. A nebo nevím. Chvilku tady pokempem. Tak. A jdeme. No, dobrý. Ten spike by mě asi zabil. Tak, Ember je cooked. Jaká toho spajka bych mohl dát teďka? Ne, tak squeak. Ne, já umřu. Ne. Ježi. Tak pojďte, teammatey. Lily, to musíš potahat. A Broku. Dobře, Lily. Ano, ale furt zbývají 4 týmy. No, já už jsem spawnul, tak jdem tady pomoct. Tak, Squeak, ten je cooked. No. A dobrý, už nám to nic nesebere. No, a teďka pokusím se tady zabít tady ty. Dobrý, to bylo dobrý. A dobrý, už je showdown, tak to asi máme vyhraný. Ale nechci předbíhat. Dobrý. Tak, jdeme asi na další hru.
No. Ještě tady máme suši. No tak, pojď. Aj. No ale vlastně wasabi už tam padnout nemůže. No. Tak jdem další. Ale teďka jsem měl dva dobrý teammatey po sobě. Tak bych mohl mít i po třetí. A tak dále. No. Tak, co mám za teammatey? Ježiš, já mám oba dva Riko, nevím. No. Ale když jsem si říkal, že pušnu B, tak já jsem ani nečekal, že bude tak dobrá, protože když mám jenom 6 těch power cubeků, tak jsem i tak hrozně silnej. Že na ten lepší head dám třeba 8000. Nebo kolik. Yes. No, tak pokusíme se tady zabít i toho Rika. Jo ne, Miko. Já proti Mikovi nemám šance. No. Ale Rikové vypadá to, že jsou úplně cooked. I když. Ne, to daj. Tak, dobrý. No, tak teďka to musíme tady nějak zahrát. Protože já nemám žádný power cube. A furt jsou 4 týmy. Jestli na mě zase skočí ten Miko, tak no dobrý. No, dobrý, už jsou 3 týmy. Takže vlastně o nic nepřijdu, když umřem všichni. Tak. Dobrý, jsem zpátky. A ten Riko má 6 power cube. Ne zase ten Miko. Dobrý, ještě, že ten Miko jde na toho Leona tam. Jinak by byl Riko asi cooked celkem. No, Rikova ultina úplně na nic. Ale jakože aspoň dal hit Spikeovi. No a teďka to vypadá se, že budeme třetí. Protože to nevypadá vůbec dobře pro nás. No, jsme třetí, no. No, tak ale aspoň nám to nic neubralo. No, každopádně jdeme další. Už nám chybí nějakých 28 trofej. No. A teďka ty Rikové nebyly úplně zase tak špatný. No a kdybych měl takhle dobrý teammate furt, tak bych si vůbec nestěžoval. A tím pádem to musíme vyhrát. No a jestli to vyhrajeme, tak už potom budu potřebovat jenom nějakých 9 trofej. Což je celkem málo, ale teďka už tady nehraju žádný boti. No. I když někdy si připadám, že jsem já bot. Protože někdy se mi nepovede tolik věcí, že ani to nechci počítat. No. Teď asi jdeme jim tam pomoct mým teammateům. No, ale vypadá to, že to tam zvládají v pohodě. Ještě aby ne, když mají 13 power cubů. No. Tak, mám nabitou lepší střelu. Tak. A už jsme 3, tak dobrý. No a ona B, tak ona je vlastně špatná v tom, že má jeden náboj, ale je i dobrá.
No a teďka tady půjdeme na Byrona a je showdown, takže jsme to nejspíš vyhráli. Ale Buster mi odrazil moji střelu. No ale to asi vyhrám. Jsem netrefil tu moji lepší střelu. No tak jestli jsme tady ve středu, tak to asi nemají šance. No ale dobrý. Vyhráli jsme. Tak teďka mi chybí poslední hra a mám 1000 trofé. 1005 myslím. A ještě si tady otevřeme to všechno, co tady máme ještě, ty coiny a powerpointy, myslím, jo. No. Tak a myslím si, že můžeme jít dál. A teďka jsem měl doteď, doufám, že budu mít i teď dobrý teammatey. A vypadá to, že jo, mám dobrý teammatey. Takže bychom to mohli vyhrát. Ale nevím, fakt nevím. No. A jestli to vyhraju a budu mít těch 1000 trofé, tak budu šťastný, protože už se to snažím dát přes 2 dny. A vlastně, jestli se mi to nepodaří na tuhletu hru, tak budu celkem i smutný, protože mi to sebere hodně trofé. No, ale moji teammates umřeli, jak to? No dobrý, už je tady. Tak a ten druhý bude tady určitě za chvilku taky. Tak já bych šel asi do toho Edgara. Jestli nás teda nezabije. Jo, tak jo. No, Eve to musí potahat. Jinak jsme cooked, hodně cooked. Ne, nejsme. Vlastně už je to třetí, už jsou jenom 3 týmy. A ne, mě zase zabila ta Eve. Ten Edgar. No, teďka se nám to úplně nepodařilo, tak jdeme další hru. No. Ale teammates byli celkem takový v pohodě. A nebyli nejlepší ani nejhorší. No, tak jdeme na to. Zase si tady pozbíráme nějaký bedny. A jdeme na střed pro ty bedny asi nejspíš. Jo. No, tak tuhle hru si myslím a nechci jako předbíhat. No. Každopádně tyk, ten může střílet, že jo, přes ty zdi. Nebo přes ty zdi. Nad těma zdima. No. Dobře, tyk. No. Tak. Teďka asi tady už budeme jako na středu. A pokusíme se vlastně celou tu hru tam jakože být asi. Nebo jako někdy vyjdeme, jako když budeme útočit asi. No. Každopádně ty randomové, tak už jakože nejsou jako nejhorší. Že jsou jako dobrý celkem. A teďka toho Surge tady dáme, si myslím. No, dobře, teď ho dá. No, showdown. No tak to musíme mít. Máme 10 power cubů. O ne, barle. Jsem lopata. No, dobrý. Tak mám, jak jsem vyhodil ten dobrý útok. No ne. Tak Bass, ten nemá šance. No, tak jsme to vyhráli. A
máme Max Tier na B. Tak jestli jste to dokoukali až sem, tak byl bych rád za like a odběr. Tak čau.